Já se jmenuji Viktorka a chtěla bych vám ukázat, že Čapka normálně v sukni i v tílku, prostě v tom ve vaně a prostě si můžete dřepnout cokoliv, ale můžete si i kleknout, ale nesmíte si mít namočenou sukni. A když ještě víte, že se nesmí namáčet sukně, tak je to špatně. Ježiš, já mám mokrý rajtky. Ale můžete udělat cokoliv, abyste získali. abyste získali svoji vanu nejhezčí se srdcem a koupil mu ptáček. Konec. Naschledanou.